tam jsou ty scénky s těma, s těma holkama. Hmm. Ale i tak víš, že jsem pil dost. No to já vím. To se nedělá. To po tobě ani nechceme. <laughs> Bylo by vůbec možný v České republice udělat reunion snowboardiáků? Tak sdílíš hodně papeže. Ty s ním máš nějakou jako spolupráci, jako Jsem se přestal budit s <laughs> tím reflexem, že ráno znamená stres. <laughs> ty jsi tam mezi těma holkama seděl, měl jsi jenom jakoby trenýrky. Já nevím, o čem mluvíš. Dotočil si snowboardiáky, ještě paní. Já hlavně bylo 18,5, ať se necítíš blbě. Ty jsi úplně po okřálek, mluví o snowboardiácích, to je vtipný. Ale jo, docela. Je vlastně vtipný, že já jsem kotek a ty jsi šmádl. <laughs> Získejte kompletní spektrum svých genetických predispozic s DNA testem od společnosti Chromozum, která je mimo jiné sponzorem tohoto dílu EasyCastu. Tak děkujeme a na stránkách Chromozum.cz můžete uplatnit s kódem EasyCast10 desetiprocentní slevu na všechny balíčky. Úplně na všechny. Ty, jo, až teď jsem si to uvědomil, jak je to super. Celé epizody bez reklam a střihu, delší minimálně o 30 minut, najdete na herohero.co lomeno easycast. Děkujeme za podporu a za to vám dáme maximální dávku božanství. Dobré ráno, odpoledne, podvečer, kdykoliv posloucháte. Vítám vás při sledování poslechu dalšího dílu Easycastu. Tentokrát se mnou. A kdyby vám to nestačilo, tak je tady ještě Jirka Mádl. Jirko, Čau. Jsi chtěl <laughs> ne, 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 já jsem se nadechl, abych z plná hrdla mohl občerstit všechny svoje mozkové buňky a abych ti stíhal. To nebude problém. Já se taky myslím. Přemýšlím, u jakého tématu začnem. Koukal jsem na tvůj Instagram, sledujte Jirku na Instagramu. On je občas takové, jakože sociální sítě, ne úplně, ale používáš je pro takový ventil svých emocí, teďka to poslední, co jsem tam viděl, TikTok. Máš na to názor? Na ten na tu kauzu TikTok sdílel si toho kongresmena, jak tam vyslýchá toho no pana ze Singapuru. Tak TikTok by měl být asi už dávno zakázaný. Hmm. Um, a obecně bych redukoval sociální sítě, ale spouň na to, že by tam všichni měli být pod nějakou prokazatelnou identitou, jako je prostě třeba portál občana nebo tak. Já si myslím, že to je největší průšvih toho, že tam prostě každý může vystupovat pod tím, co chce a nebere za to zodpovědnost. Hmm. Já teda neraz uh, otevírám ten podcast uh, jako něčím negativním, ale je to velká pravda, protože mně přijde, že teda teďka už pár lidí vytrestali, že tam vidíš ty lidi, co jako anonymně píšou ty opravdu odporné věci na ty sociální sítě a najednou je vidíš, že je jsou před soudem. No jasně. S igelitkou, kterou mají plnou nějakých konspiračních jako teorií a teď jako jdou se hájet. Si vůbec jako neuvědomují, že když jsi někde prostě zlej, prostej nebo jakýkoliv, takže jako a co? No jasně, tak já si myslím, že ten internet prostě přebírá spoustu věcí, které máme v tom našem reálním životě, že jo, máme tam finance, máme tam společenský život, nakupujeme hmm. si tam lístky, nákup, všechno, tak si myslím, že by tam měly platit úplně stejné pravidla, jako, jako v tom reálném životě. No, No, je to tak. Navíc, co teda se ví, že ten algoritmus je postavený na tom, že ti nabízí ten obsah, který tě trigruje, který tě štve? Jasně a s tím taky nikdo nic nedělá. A vlastně v tom kongresu si vzali toho Zuckerberka, teď tam do něj prostě ten týpek hrozně šel a nechtěl by se se omluvit těm rodinám, díky kterým ty děti prostě, já nevím, se zabili, nebo on, jo, to bych asi měl, že jo, no, tak vstane a otočí se na ně a... Co no, jasem, se no. omlouvám, no. <laughs> Těžký. Hele, když jsme na těch sociálních sítích, všiml jsem si, že kromě takových, řekněme, trošku politických věcí, o kterých se bavit nechci, tak sdílíš i hodně papeže. Ty s ním máš nějakou jako spolupráci, jako s, svat... <laughs> přesně, <laughs> s Vatikánem. Přesně, oni jsou jako, si mě zadali a já to, já to šířím. No ne, tak mně se líbí, <coughs> mně se líbí prostě papež František. mi přijde, že dává takový jako jednoduchý, zřetelný zprávy do světa. Mně se to líbí. Mně to přijde jako i rocker mezi duchovními. Mně se to zase o tebe nelíbí, protože ty tam <coughs> prostě toho Františka. A já, jo, super. A říkám, sdílí to Jirka, asi se mu to líbí z nějakého důvodu, ale víš, já třeba neumím italsky a myslím, že hodně lidí, co tě sleduje, neumí italsky, tak jestli bys tam... A tomu... zase jo. Jo, a kdo? Kdo, řekni, tvůj italštinář? Ne, ne, jo, je pravda, že to, ale tak já se omlouvám, já ti tam vždycky a napíšu tam pro Kubu. <laughs> pro, Kubu. Pro Kubu. Papež říká, buďte hodně. Přesně, rozumím. Tak Jirko, teďka máš za sebou, už za sebou natáčení, jak to je? Čeho? No filmu. Který jo? Takový jako režíruješ? Jo, vlny. No, to máme za sebou. My jsme měli hlavní část, která trvala do konce června. A pak jsme měli ještě docela podstatnou dotáčku. No, to zní tak jako eufemisticky, ale byla to docela podstatná dotáčka v listopadu. A jsme v takzvané postprodukci, kde se dělá střih, no. zvuk, hudba, a to ještě chvilku potrvá. Když by se měl den přiblížit, uh, máš film, a teď máš nějaký ty přípravné práce, které zaberou nějaký čas pak nějaký čas zabere to samotné natáčení a postprodukce. když to takhle rozdělíme, tak kolik, kolik dní je příprava, kolik dní je samotné natáčení a to postpro? Tak ono záleží, jaký je to typ filmu, jo. Ale tady to bylo několik let nějakých příprav, kdy samozřejmě jsem mohl dělat jiné projekty a řekněme, že od té doby, kdy jsem už opravdu nic nemohl dělat, tak to bylo třeba šest měsíců příprav tvrdých, že jsem byl jenom na tomhle. Možná trošku díl. A to znamená, že Jirka Madal stává a usíná jenom s tím, že se věnuje jednomu jedinému projektu. Jo, v případě velmi to tak bylo. To může být dobrý projekt. No? Jako že já třeba, no to zní, byl ale já bych to chtěl zažít, protože já tak nějak jako skáču z jednoho na druhý, a tady trochu moderování, tady trochu podcast. Jasně. Víš? Tak to já samozřejmě taky tak mám, takže hlavně hraju a moderuju k tomu a něco dělám, píšu, nějaký charity člověk dělá, že jo, a to a je to takový těžký, být jako roztěkaný. A je, je super, když máš jeden projekt, ale zase, když je takhle těžký, <laughs> tak taky to není úplně úplně easy, protože opravdu te, ty přípravy byly... Já si myslím, že ty přípravy jsou to nejdůležitější na tom, protože pak se to prostě... To, co uděláš na tom cvičišti, tak na tom bojišti je jednodušší. A, a pak vlastně vstáváš na <hým> několik natáčecích dní, v našem případě 55%, v průběhu asi tří měsíců. Mm -hmm. A já musím říct, že až třeba někdy v polovině ledna jsem se přestal budit s tím reflexem, že ráno znamená stres. Jo, takže vlastně jako se probudí už to klusotíš, ten žaludek a to. Ale zároveň člověk jako má radost, že dělá nějaký projekt, který vlastně stáváš tím, že ti něco převyšuje a klidně se kvůli tomu obětuješ. jako trošku mm -hmm. zdravotně, trošku psychicky ale vlastně furt vidíš, proč to děláš, tak to, a co, je, to je když dobrý. natáčíš nějakou kravinu, jako jsou babovřesky? Tak já jsem natáčel, jo, jednu kravinu, jo. Vlastně jo. Ale tak to se, hele, ono taky není vlví, jo, když ti to je jakoby jedno, protože on ti to v konečném důsledku naplacuje, jedno nebude, jenom ti to je jedno, když usínáš a když stáváš, hmm. A pak samozřejmě uděláš to nejlepší, ale já jsem fakt zažil jenom asi jediný projekt takovýhle. No. Jinak já jsem dost stresař. Jmenuji. Nebudu, nebudu. Můžeme ho zapět CSFD, to někde najdem. Je to tam, máš to tam uvedený pod jménem, ten projekt. Jo, jak to všechny filmy, kde jsem hrál, že ale, ale um, nedám ani jednu indici. Ne, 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 úplně. To se nedělá. To po tobě ani nechceme. <laughs> Ale tak dobře, ty jsi začal jako by herec. Ty jsi herec bez vzdělání, říkám to správně, ne jako bez absolutního vzdělání. <laughs> bez hereckého vzdělání. vzdělání. Takže vlastně se z té režii, co jsi musel naučit, aby, aby tě jako na tom place, jako nechci říct, respektovali, aby věděli, že víš, o čem mluvíš? Tak víš co, já jsem chlapek hora, takže mě respektuje každý. chápeš, já přijdu, Koukneš, ty máš tu mračivku, že jo? Tak já mám tu bych mračivku. Prostě... to zde je vrázka jo. důležitosti. Bych uču, já bych učuroval už v šatně. No. Jinže mě už nejde vůbec odendat, Já jsem jako spokojený, přemýšlím, vejď, koukám na něco úplně nedůležitého, jako nevím, na tvůj, na instář třeba. A, a rozumíš, a furta mám tu vrázku důležitosti. Nevím proč. Strašně. Promiň. Nic, nic, nic. Jo, jo, prostě... jo, vrázka důležitosti. No, ale tak zase nemáš tu harmoniku, ne? To je tu wi nebo jak se říká, jo? Wi no, wi jsou zase tyhle ty Prostě to točilo, ne, není to tam, není, není. Mračivka, ale dobrá, bráško, přísná, přísná. A co ty bousy, baví tě to? <laughs> a já jo, jo. myslím zle. My v tom jsme... dešti se to hůř udržuje, jo? nebo že někdo bouchne dveřma a tak, ale... No, počkej, já si vůbec nesmíju. Já jsem... My jsme stejně staří. Je vlastně vtipný, že já jsem kotek a ty jsi šmádl. <laughs> no a mě nerostou ty housy stále. Ty jsi stejně starý jako já? No, jsme 87, ne? Jsem 86. Ty no. jsi 6. Aj, aj, aj. A říjen, ty jsi co? Já jsem říjen. Jo, já jsem. Kolik jo? Na no ty budeš váha, ne? Že jsi jsi já jsem štír? Já jsem první 23. <coughs> co seš? Já jsem 25. Fuck. No, no. taky to umíš posteli. Vlastně. No, já taky. No. no, tak to nemůže být náhoda. My jsme se měli potkat. Ne, tvoje holka říkala, že to je že vlastně. No, mě tvoje. A teď to no, nemůžu, tak teď už to nemůžu. <laughs> dneska mě paní, když, mi, když, jsem si vyzvedával novou občanku, tak mi paní říkala, a už se jako nadechla, a, a nejsem náhodou, říkala, ne, nejsem. M -m. hodně lidí mi říkají, Vojto a tak, a já říkám, ale dneska teda s chodou okolností budu uh, moderovat, teda budu mít podcast s Jirkou Madlen, a ona říkala, teď oni mají vlastně ti kluci, že se vám s Vojtou narodilo i vlastně děťátko ve stejný čas. Jo, myslím, máme ne, spolu. Nemáte ho spolu, ale... Vojtově že by to vyrostlo. <laughs> já, viděl ten film Junior? Jaký junior? Ty jsi neviděl film Junior? Uh -uh. Arnold Schwarzenegger hraje s Danny Devitem v 90. -kovém filmu, který se jmenuje Junior. Jo, jasně, jo, jo, vy, a už, úplně matně si to mám To je nej. Já se umlám, že skáčím takhle z tématu na téma, jo, ale tak já to mám rád. To je takový bizar. Prostě prototyp Schwarzeneggera, prostě kulturista, a nakonec si zahraje v komedii, kde hraje těhotního týpka. Jo, jo, jo to, si pamatuju, to si pamatuju. A pozor, ty chlapi říkali, že to byl obrovský kasovní trhák. Oblské. Jo, asi jo. Že, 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 že byla jako zaházený. Takže máte velko, ve stejný čas se vám narodilo i potomstvo? Já myslím, ty že máš možná starší. Šman je starší, on je starší. On je starší? Já myslím, že jako v rámci toho, že jsou oba malinký, tak bodo, ztřeba o pět měsíců. Ta paní na tom úřadě Přič, mi říkala, že ty máš starší dítě. Tak, hele, i paní na úřadě se spletou. No dobře, dobře. no tak jaký to je vy táta? To super. Je to dobrý? Je to dobrý. A, a co spánek? Super. Spí dobře? tak um, my jsme domluvený a moje slečna je super v tom, že když druhý den mám něco důležitého, tak prostě, uh, což je vlastně pořád, um, tak uh, mě nechá vyspat, že k němu nestá, ale on i tak je jako super, on prostě rád chodí spát, sám si o to říká mm -hmm. a pak většinou to zabalí, tak jako teď má jako nový režim, tak myslím, že teď je to třeba v 8 a v 7 vstane. Když jsme se viděli naposledy, tak jsem neměl pocit, že směřuješ k tomu, že budete se snažit. Takže co? Byla to náhodička, nebo? Co je ti do toho ty vole? To, pusklu, pust, pust pusklu. Hele, to takhle jde. Po premiéře jsme přišli domů k tomu papežovi. Kdyby si to přeložil občas, tak víš, že nic není náhodička, hmm. že tě vede Bůh všeho a on si dělá s náma, co chce ale myslí to dobře, takže uh, nemůžu ti odpovědět, promiň, nejde to. Takhle to nejde. Musíš, nebo postav tu otázku jinak, ale... Dobře. Já vím, že ti sem chodí samý prostěčci, jo, ale prostě... <těk> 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 sorry, máš tu konečně level A, jo, sorry. <těk> Jestli si neměl zvát alfa samce. Takže mám přeformulovat tu otázku tak, aby... Aby mě byla hodna. Aby tě byla hodna. Nemusí být v italštině, může to být normálně česky. Česky můžeš. Mm -hmm. Vyvrcholil jsi se záměrem mít potomka? To ještě... Ještě ne. To je odpověď na tu otázku? nebo. <laughs> to je odpověď na tu otázku? No jdeme to. Takže jsi prostě šťastný táta? Jsi šťastný, spokojený? Jo, táta. je to super. Musím říct, že to je opravdu naplňující. 20 let, Jirko, 20 let od Snowboardiáku. A to teda zase, já vím, že neskazuješ ten film, že ne? Proč bych ho skazoval? Skvělý, dobrý. Tak protože, no, mám jako pocit, že ty už se umělecky si vyrost, tak občas to mám tendenci vidět, že když se někoho ptají na ten ikonický film, který ho proslavil, že to je takový hmm. jako, no, ale jo, no tak tenkrát to bylo, víte, a tak už dneska, už teď už si dává tu nohu přes nohu, až takový jakože... <laughs> Tak já chci říct, že když jsem se na tím jako zamyslel, seriózně, tak je to pro mě naprosto úžasný film. Naprosto úžasný film. Z několika důvodů. Trefilo to tu dobu, kdy já jsem byl stejně starý jako vy, takže pro mě to je strašná střela. Koupil jsem si hnedka potom snowboard. Hodně jsem s váma prožíval i ty sexuální scény tam, protože jsem byl v té době, že jsem už taky třeba si poprvé, šáhl přes svetr, jo, a tak. Jasně. A takhle to šlo tou cestou. Na sebe. <laughs> Chápu, jsem si za mámin své A, a ten film má prostě pro mě jako všechno. Líbí se mi třeba i hrozně Langoš tam. Jak je to pro ně, jak to pro ně není tak těžká role, tak se mi líbí s jakou noblesou, on to tam prostě žvatla. Mm -hmm. to úplně jako boží. Jsem extrémně hrdý i na, i na tu, i na tu Pavlu Tomicovou, což je členka uh, Klicperova divadla od nás z Hradce Králové. A, no a je to 20 let. Uteklo to jako voda, Jirko. Myslím, že dva roky zpátky se dělal nějaký reunion toho uh, Harryho Pottera. Ahoj, tady koťák z EasyCastu. Dostala se ke mně děsivá zpráva. Náš analytický tým zjistil, že pouze 8% z vás, co se koukáte na toto video, jste nám dali odběr. A chceme říct, je nám to líto. Když nám dáte odběr, tak už vám nikdy neunikne žádný náš obsah, co zveřejňujeme. Což nevím, jestli je za odměnu nebo za trest, ale nalejme si čistého vína. Já chci ten stříbrný čudlík. Budu ho nosit na krku jako chain a pro vás to bude mít taky výhodu. Vytvořili bychom tu krásnou komunitu, 100 tisícovou rodinu. Proč bychom nemohli prostě být, být kámoši, co? Takhle. Já bych se pak mohl prostě chlubit v hospodě Lišákoj a Angeloj a tak prostě. Teda v hospodě ve fitku, no. anebo chcete vidět můj kotníček? Já to udělám. Jestli ten odběr dáte, já to fakt udělám. Bylo by vůbec možný v České republice udělat reunion snobordňáků? V, v čem spočíval ten reunion? Nebo v čem by to mělo spočívat u nás? Jakože jako, se potkáme někde a budeme... U to, že byste se potkali. No nebo že byste to natočili s, jako s dětma? Co? <laughs> jo, takhle, to nevím. Um... No ne, takhle proč na to odpovídám já? Ty jsi tady, ty jsi tady pan nám je to že jo? No. Tak jak by se to muselo pojmout? Jo, přijde producent a říká, Jirko, poslouchej, je to o těch snowboardiáků 20 let a já prostě se té myšlenky nevzdám a ty to prostě nějak jako vymysle. Tak jak by se to dalo vystavit? <laughs> aby, protože, hele, na to by lidi přišli, to mi neříkej, že ne. Jo, asi jo, ale... Um... Nechal by se ukecat do takového projektu? Nechal, Teď, ale <laughs> muselo by to být jako fakt, to zní hrozně jako fráze, muselo by to být prostě dobrý. Jo, ale jako... Mm... Což by na český poměr musel být co? Jaký režisér? Jaký scénarista? Třeba, jako kdyby si mohl vysnít. Asi ten samý. Já myslím, že by to měl dělat Karel jako případně. A jenom já se musím k těm jako jenom tak jako vrátit. Ty to určitě říkal milionkrát, ale tak věřím, že třeba naši posluchači neměli tu možnost. Pojď, to tam, je, zopaku, tam, jsou, hele, tam jsou ty, tam jsou ty scénky s těma, s těma okay. holkama. Tam předpokládám, že tam bylo úplně minimum v tom štábu, ne? Když jste prostě byli, kde, jste, jste, si to tam tenkrát rozdávali? V té sauně? Uh... Co to bylo? Sauna to bylo ne? No Bára Sejdlová, Úskavováčková. Vondráčková, jo, jo, to je sauně. To ty, je sauně. Mezi, ty mezi, nimi má to byla sauna. Hmm. Super po ale glorious, no pořád to je vtipný. Ale jo, docela, docela. Do it, jo. Já teda miluju, hele, já prostě za prvý, já mám na, v playlistu na Spotify mám složku slow a tam jedou pomalý prostě ploužáky 80. -ky, 90. -ky. A občas si, s, jakoby, si, no, si tam dávám prostě třeba i, i snowboard Lenku, Lenku, Dusilovou prostě. Jo. Prostě jak tu jednu z těch hlavních t -t -t ne jako vlastně celý ten soundtrack si jsem schopen poslechnout. Proč? Protože já jsem ho tenkrát měl na MP3, kam se toho o tolik víc nevešlo. Takže jsem to měl na jetý oh, milionkrát, totálně. Yeah. A je to strašně, hlavně tak monkey business, že jo, tam byly. Že Matěj Rupert tam měl tak, několik, měl no. několik písniček a bylo to pro mě pak No nic, tak těm presům ty jsi tam, ty jsi tam mezi těma holkama seděl. Měl jsi jenom jakoby trenýrky. Měl jsi nějaký jištění? Jištění čeho? Byly to hezký holky, ještě kladky. jednou. kladky. Ano. Měl jsi, měl jsi jištění kladky? Já nevím, o čem lůjíč, my jsme, já jsem, hele, já byl mladý chlapec. Uh, tehdy jsem reálně byl ještě panic. Byl a... si jsi panic tenkrát ještě? No, jasně a pro mě to bylo velký dobrodružství. Já jsem byl víc hokejista tehdy ještě než herec. Já jsem si tehdy přelámal ruku ale doufal jsem, že vlastně po tom filmu tak natočím a půjdu zpátky na let. No, takže pro mě tady to všechno byly jako zážitky, ale zároveň, jak jsem to nebral moc vážně, jak jsem nebyl úplně vykolejený z těch věcí. Já si pamatuju, že jsem chodil na plac úplně v klidu a i při téhle scéně mám pocit, že vlastně jako síla té scény, teď jako, to nemyslím, že by to stálo jenom na mě, samozřejmě byly tam se mnou i tyhle dvě kolegy, <laughs> ale myslím, že tam z toho lezla ta moje uvolněnost hrozně v téhle scéně. Jo. A vůbec v tom filmu, když se na sebe podívám, tak vidím, že to je prostě ještě jaký herectví jako s nějakým konceptem samozřejmě, ale jako úplně uvolněný. Úplně jako, že jsem měl pocit, že to bude můj film a pak asi nebudu už dělat nic. No takhle, ten film, navíc ta hláška, tak se nehádejte, se, nebo se nehádejte. To byla tvoje? To byla moje, no. To byla impro. Se nehádíte, tak hele, to musel vlastně ten Karel Jana, který to tam jako režíroval, tak to jsi musel asi docela jako pobavit. Jo, já si že když jsem to řekl, tak jsem slyšel ten smít za kamerou, jak je ten tlumený, jak to nechtěl, aby to tam bylo slyšet. Tak to jsem měl samozřejmě radost, no. Protože u toho filmu moc nezažiješ publikum, že jo prostě vlastně nezažiješ publikum, ty ti nereagují. A když se někdo zasměje, tak spíš mu někdo vynadá, nebo to. A když je něco naopak, zase děláš nějakou jako scénu, která nějaká, jako má dojmout, nebo co, tak to taky neslyšíš, nevidíš. Ty mm. lidi se spíš jako otáčí, aby tě nerušili, aby si. Nebo já to tak mám, že nechci, aby se na mě díval nikdo ani za kamerou, protože mám tendenci fixovat ty oči. Že jo? Jo, jo, jo? Takže vlastně tu zpětnou vazbu nikdy nemáš. Tady jsem měl. Tady jsi měl. No dobře, holky musely tou dobou být okolo. Bo... No počkej, tak Lucka Modráčková třeba o 6 let starší než ty? Já myslím, že byla o tolik, o kolik je dneska. Děkujeme za odpověď. No nej, dobře, minimálně, minimálně o pět, to asi dává smysl. Tak Lucka, bude mít přes 40, Bára Sajdlova už asi možná taky. Takže tam měl vlastně, hele, řekněme, jsem měl dvě. víc No, možná ještě víc. Takže jste tam měl holky, které bylo přes 20. To by bylo 16, ne? Myslím, že bylo tak 24. No, ty jsi tam měl prostě výrazně starší holky, to je totálně sen. Ještě si byl panic a najednou natáčí s holkama, který jsou dávají pod presenky. A ještě ti za to platí. Ještě ti za to ty platí. Blálo. A lidi se smějí za kamerou. Mm. A pak se ti za 20 let a teď, na to a každý jouda tím... ptá, ty Poslouchej, A teďka ty se tam s těma holkama líbal. Mm. No. A nepotřeboval si jištění kladky? <laughs> no tak hele, promiň, já jako panic mě by procentně houplo. Já se omlouvám, že to říkám takhle explicitně, ale 20 let mi to vrtá hlavu a říkám, já musím vytvořit formát, kde se toho mádla na to zeptám. Takže bez problémů to jako bylo. To jo. jsme mohl cinknout. Tě mám sice uloženýho jako, nebrat, jako nezvedat. nebrat. <laughs> <laughs> ale hej, já už já si to moc nepamatuju. Ale celkově to natáčení prostě jako... Takhle, když jsme měli... <laughs> když jsem měl uh moji nej, největší, nej, nejodvážnější a nejdrsnější erotickou scénu ve filmu Hra, tak samozřejmě, že tam už to bylo tak, jako, že tam se o něčem takým bavit dá. A je to tam i vidět, ale, jakoby, ale tady to, jako kdy vlastně ještě do toho fakt jako hraješ, že k tomu musíš být jako i komický, držíš ten charakter a nemůžeš to jen tak jako spustit. Je tam spoustu lidí kolem tebe, svítějí na tebe, stopujou to, tak za stolik si to neužiješ, Kubo. No já jsem ještě takový puberťák, no ale mně přišlo, že ty holky měly jako hezký prsa, ne? No, co? Já ti to zopakuju, já jsem člen Evropské filmové akademie, vysokoškolský jako pedagog a otec od dítěte. Ale nejsiš eunuch, ne? Nebo jak se tomu říká? Když ti to řeknu takhle cí, církevně. <laughs> <laughs> ne, dobrý, tak jo. A, m, a, vlastně Vojta, neříkal ti, neříkali jste si tak nějak jako mimo ten set, jako že jenom, a co ty prsa? protože to s tou dobou jste ještě neviděli tu scénu a neměli jste možnost koukat na ty svoje scény. Protože Vojta, Vojta natáčel s tou hezkou blondínkou, to je vtipný, že si do dneška pamatuju, jak se jmenuje. Martina to, Klírová. Klírova. Martina Klírova. Třeba už se jmenuje jinak. Třeba už se jmenuje jinak, no. Taky šťastlivé Ta, jo? To bylo taky byl pěkná, no. Všechny byly jako pěkný, no. Jo, jo, Ale já už si to moc nepamatuju, co jsme si říkali. Jako určitě jsme nějak to trošku řešili, ale už si to moc nepamatuju tak jsme to točili separátně, tak vlastně nevím. No, ty už výpadky paměti, víš, to všechno. Je ale, to ale... dávno, je to je fuk, tam... jako 20 let. Jako samozřejmě si pamatuju docela dost. Víš, co si pamatuju? To ti řeknu. A to se možná nikdy neříkal, <coughs> že jsme točili takovou, se nevím, že po nás někdo střílí um, rachejtlí, mm -hmm. Martin Píseřik. A, stří, a my máme jako vlastně za náma bouchnout rachejtle a máme skočit před tím jako do sněhu. A já jsem skočil do toho sněhu a spadl jsem tak, že normálně, já nevím, jak to bylo možné. tam koukal z té země normálně, koukala železná, železná špička takhle. A já dopadl takhle, že jsem cítil, jak ten kov mě takhle jako učesá, kam je hejbnul s čepicí. A já skočil do šipku. Takže taky jsem mohl být úplně jako Tyhle třeba na místě, voka. nebo na místě mrtvej, jo. A ten film by asi nikdy potom nevydali tím pádem. Takže to dělalo jako pár centíáku, tak když se den snowboardiáci, tak na tohle si vzpomenu nejvíc teda. Že jsem to fakt měl těsně. Ty krásno, tak to by... Hmm. Když jsme byli u těch, u těch scén, které jsou takový jako improvizační, tak je tam vlastně jedna scéna, která je přiznaně nepovedená, ale je tam ponechaná. Vzpomeneš si, která to je? Já, že to je ta s Pavlou ona. Je to ta s Pavlou Jak ty tam prostě... Ona tak rozdíží taky to na vás to a ty tam... Já odkouknu a koukám, si, Vojta ještě hraje. To, nevím, to si pamatuju. <laughs> Nebo si to zabalilo taky to. ty prostě po těch snowboardiácích, když už nebyl panic, to bylo jak dlouho potom. Dotočil si seriál a. Jaký seriál? Teda do, dotočil si, dotočil si snowboardiáky, byl si ještě paní. A jak dlouho to trvalo potom ještě? To řekni, to ještě malinko. Hele, poslední dvě otázky a jdeš. Budem k když knem. mi řekneš, jak se jmenuje Brácha Krištof a Hátka. Matěj. Ty <laughs> no, to teď musím říct, sakra. No, ještě chvilku to trvalo, no. Je to? No. Tak já jsem já, hlavně bylo osmnáct půl, ať se necítíš blbě. Osmnáct půl, fakt, to bylo strašný, ty vole. Jsem fakt čekal dlouho. Víš, kolik mě bylo? Osmnáct za půl! Ne, <laughs> kecáš. Já ten první tři, čtyři <clears throat> filmy natočil ještě jako panic. Teď jsi, by jsi byl po snowboardiácích, když tam přece ti museli skákat rovnou to, ti museli skákat uh, přemety na, na vercajk. To by nestačí ta moje odpověď, nebo chceš to nějak jako... No ne, nevím. jako chci jen vidět, kde byl problém, <laughs> jako. Nebo si koketoval to s něčím ne? Ne, um, prostě se to nějak stalo, tak já jsem byl prostě z biskupského gymnázia a což nevím, jestli na to mělo vliv nebo ne, ale vlastně já bych řekl, že ne, protože my se dneska potkáme a my samozřejmě o všem a vůbec bych neměl pocit, že ta moje třída byla v něčem jiná, mimo to, že byla taková vlastně jakoby tak bych velmi inteligentně, že to je prostě parta, jako, která mě hodně kultivovala a jsem za to rád, že jsem s nima vyrostl, ale vlastně, když se podívám, tak my kluci jsme tam všichni přišli pozdě panství. Takže to asi nějak daný bylo, no. Takže jste nehráli Nagano a takovýhle hry. Jaký Nagano? Ty nevíš, co je Nagano. Ty taky nevíte, co je Nagano. To se hraje na těch táborech. To, je, uh, to se dá Disco Sušenka na špalek udělá se kroužek kluků a závodí v tom prostě to e e ejakulování na sušenku. No a kdo se udělá poslední taký sní? Já jsem člen Evropské filmové akademie. já jsem, školský jsem člen, Evropy, a... Evropy, Evropy jak jsem řekl, Evropský, já jsem Evropy dvě člen. To je něco jako svobodná Evropa, taky jsme takový jako hodně, děláme dů, záslužnou, záslužnou, činnost. Já se chci dostat k, k, k tvojí knížce, která se jmenuje uh, Vzajetí planety Krypton. Přitažlivost planety Krypton. Ty vole, <laughs> ježišmarja. Ty, je, Jaramíra, ty jsi úplně mimo, ty vole. Uh, Jo, přitažlivost mm. planety Krypton. Je to tvoje prvotina. Mm -hmm. Je to tvoje prvotina. A já jsem si ji přečet. Mm -hmm. A tak, jak jsem ji čet, tak si říkám... Není to originální otázka, ale nakolik se tam tvoje osobní zkušenosti v tomhle snímku jak si zhmotnily? Hodně, ale zároveň, to je jako, myslím, že takové dvě moje díla jsou hodně podobné něčemu, co jsem zažil a zároveň to je úplně jinak. Jo. To je pojedeme k moři a <hým> přitažlivost planety Krypton, protože já si prostě půjčím nějakou postavu, kterou jsem zažil, nějakou, já, jakou její výchozí pozici v životě, nebo tak, jak jsem ji potkal a nějak s ní pracuju, ale pak vlastně, nebo i prostředí třeba, ale pak už ta linka je úplně jinak, jo? a je hrozný, že pak samozřejmě někdo se v tom třeba jako pozná v té výchozí pozici a pak ti říká, jo, tak ty mě takhle vidíš, ale takhle to nebylo. A říkám, no nebylo, já vůbec netvrdím, že to takhle bylo. Ani. jo, ale je to prostě vlastně takový jako... Počkej, kolik holek ti se ti ozvalo, že si myslí, že to jsou, že jsou ona, že jsou Veronika? Já bych nebyl vůbec takhle konkrétní. <laughs> ne, Veronika je kombinace několika uh, <clears throat> holek, který jsem poznal. Moc se omlouvám za předušení tohoto podcastu, ale vím, jaký jste a vím, že ho stejně nedokoukáte. Takže bonusy, které jsou na Hero Hero, vám chceme vyhrovat už teď. Yeah. Ne, no, to ještě není ten bonus. Až teď. A kolik těch dětí tak jako plánuje? Mádlu v když jsi taky tady, jak to řekni? Tam je dobrý, že máte stejnou slovní zásobu. Dobře, no, já jsem se teď nějak začal hodně zajímat o zdravou výživu. Nevypadáš. <coughs> já proto dobrý. říkám, že my dva jsme se, nebo nejenom my dva, že jsme se prostě narodili v té nejlepší možné době, že máme to v obojí. No, jakože, jakým způsobem se kastovali lidi. Jo? Že mm -hmm. když třeba někdo, měl opravdu na stole, 71 na desítku, což byla taková s tím výklopem, že to jako takhle botočil a on tš, vystřelil. Mm -hmm. To měli fakt podnikatele to krásný zelený telefon. Jo, jo, pamatuju. pamatuju. Byl to totální styl. Hmm. Dobrý den, prosím vás, Dobrý je tam da... Marika. A, no jasně, a kdo jste? Já jsem spolužák, já volám kvůli něčemu ve škole. A co třeba je to 100 je, 000? Je. je to víc, mý? To ti nebudu přece říkat. Teď je to jednoduše dávno promlčený ty, ty smlouvo jedna. Jakoby na střeše bylo pro mě hodně důležitý v tom, že já jsem to na škole v New co by se asi mě honilo hlavou, kdybych se dneska vyspal s nějakou učitelkou. Já to musím pro posluchače trochu jako zpřesnit. Ta knížka, co vlastně můžeme říct, aby, aby, aby ti to nenaštvalo? k té knížce. <tězvíc> tak knížka, kníž je skvělá. ta knížka vlastně... To mě a ta knížka začíná v dobách X-chatu vlastně. Uh -huh. Je to tak. Jo, jo. A t musím říct, že teda já jsem to vzal hodně s povděkem, protože Jsi jsem... řekni, divákům, co to je X-chat. No, uh, X-chat je platforma, na které jsme si my nebozí prostě uh, 36tníci, tak jsme si na ní uh, prostě jako psali a seznamovali se. Ale v tom módu, že jsme si fakt jenom psali. Vy jste vůbec nevěděli, kdo je na druhé straně. To bylo vtipný, že když tady seděl Jirka Šmicer, tak on mi říká... <coughs> No, že když začal hrát Aneška a její rod, tak když začal hrát v tom kultovním seriálu, tak mu začaly chodit jakoby dopisy od těch faninek. A říkám, jo jasně, ale tak co s tím, tam jenom nějaký korukopis, jako nebo on novu posílali i fotky? Jo, takže to byl takový jako, že tam aspoň jo, viděl jo. fotku a nějaký dopis. Na tom x-chatu jste prostě v tom začátku internetu, ono takhle. Nebyl to začátek internetu, ale bylo to vytáčený připojení. Fakt já to taková první sociální síť, tak, jako, tak. To si můžeme říct. Ale bylo to jako velký vzrušo. A já musím říct, že to jste v té knížce krásně obsal, že a mě to na tom i bavilo, protože dneska, když s někým flirtuješ, tak si můžete těch zpráv vyměnit 10 za prostě minutu. Hmm. A tam to bylo takový, že jenom to rozepsal teď tam běhal ten tarif, já vím, že prostě ten dražší tarif byl třeba 60 korun za hodinu. To bylo fakt spoustu peněz, takže se jakoby napsal, už naměřoval táta, vypadni z toho, tak jsem se jakoby odpojil. Jeho. A druhý den jsem se zase přesně těšil v ten čas, kdy to bylo levnější, tak jsem se těšil, až tam jakoby doběhnu a uvidím, jestli mi ta protistrana odepsala. Ale ani tak si nevěděl, <coughs> kdo tam je. A ta knížka, která je o tom, že, nebo ten začátek té knížky je o tom, že ty se tam jako řekněme, seznámil, ten hlavní hrdina se tam s někým seznámil, já říkám, že ty, protože se, je to inspirovaný tebou trošku, se tam s někým jako seznámí a začne si psát, mm -hmm. seznamovat se s tím člověkem. A je to teda pěkný porno, Jiřino. <laughs> Ale jenom v začátku. To je, já jsem normálně, jsem nemohl... Červená, Já jsem nemohl, já jsem nemohl spát. Takže si jdu teda číst teda tvoji knihu. Tak jsem si jela, říkám, cože držela v ruce pulzující a já... To tam je? Půzující tenis. Ne, ne, to tam to není. To jo, jo, To tam není. Cejtila. Ne, <laughs> Takže... to tam není. To tam není, dí, tak milí jsem diváci. To, co jsem to teda To, On koukal ještě na jiné věci, <laughs> toho. No, ale. Je on to... si hledal věci, co znamenají. Je to teda hodně v detailu. A ještě mi řekni, ten příběh se celý vypráví na přeskáčku, jako kdyby. To tak jako jo. skáče, <clears throat> což mi přišlo, že je jako originální. Musel jsi to mít někde nalepený doma na zdi, aby se jako věděl, jak ten děj posouvat, nebo jak se tvořila ta skladba toho, toho děje? já jako... jsem to tvořil vlastně dost podobně jako scénáře, jo? protože já píšu takzvaný nejčastěji no, sekvenční přístup, ale, mm, ale nejčastěji osmi sekvenční. Já jsem prostě věděl a funguje to tak, že vlastně jako logicky ten příběh je teda rozdělený do osmi sekvencí, nebo více, ale já píšu nejčastěji na osm a Uh, každá je nějaký úsek, on to vlastně působí jako kapitola v tom, aspoň v té skladbě, pak to zmizí. A Seško každá pro mě, pro mě, no. No, my jsme easy cast, tak jenom. Eh, uh, je to super jednoduchý, takže mám námět na knížku. No, no rozdělu to do osmi částí nějaké, jo? Tak. Mm -hmm. No, pokračuj. Jo, a m, v tom píšu a jako samozřejmě, ta časová rovina, člověk musí vědět, kde je, ale, ale ta tady ta struktura na ty sekvence mě vede. A kde si někdy pomáhám, když vlastně je to nějaký téma, třeba kdy, že něco se týká někoho, něco takového, tak to rozděluji barvama. A najednou se na to podívám a vím, jestli náhodou nějaká barva tam není moc, nebo jestli mi nějaká na chvilku nezmizela mm -hmm. a prostě takhle se to snažím vyprávět. No. Já vám nechci prozrazovat, jak se příběh tohoto románu skoro vyvine, ale co ti teda neodpustím. No. Tak já čtu tu knížku. Tam ten hlavní hrdina se tak nějak jakoby nahání s tou Aha. Veronikou, jo. Aha. Ten Martin se nahání s Veronikou. A já si pak těším, říkám: ty, Tak snad jim to dopadne, snad, snad se to teda nějak jako. Ne, neřičím, že neříkám spoiler. nic, neříkám, jak se to ale můžeme říct, že se potkají. A co ti teda neodpustím, tak ty na začátku to napálíš takovou pornografií, aby si nám potom nedal ten první štych. Ale to tam prostě není. Takhle to je strašný spoiler. Všichni budou čekat na ten štych, a ty víš, že tam ale je tam štich, jenom tam. to není prostě... No tak já jsem hele, či... teď přece on to tam, hele, on jí posouvá, oni si posílá nějaký ty scénáře, co by, co by mohlo být, co by kdyby, jo. Na tom je vlastně postavený ten základ knížky, knižky, který tě chytí. A ty jim potom jako nedáš tu realitu, jaký to teda bylo, jestli bylo pulzující. <laughs> to si vymyslel, to tam vůbec není. Já jsem se chtěl, když jsme teda u těch, když jsme u, u filmů, tak jsem teďka koukal na toho Formana. Jak ty koukáš na Miloše Formana? Já jsem se to snažil vysvětlit svůj holce, prostě jako je, to, je to trochu mladší generace. Já říkám, ty vole, to si kotě nerobejš vůbec představit. Představ si, že Miloš Forman, teďka nevím detailně, jak to byl ten příběh. Já mám prostě doletí no prostě vody nebo cať. Do New Yorku, tam prostě chrápe v nějakém odporném hotelu jehož mecenáš je prostě nějaký fanda, prostě yes, toto. Pak se k němu nějak dostane knížka, kterou koupí Kirk Douglas, což je Spartacus, by the way, jako jo. Táta Michaela Douglase. A dej mu knížku toho kukačího a teď chápeš, a on to prostě natočí s Nikolstem, náš český režisér natočí s Nikolstem, kolik to má v 5. No jasně, a ještě jak to získal, že? protože oni mu to snad původně posílali ještě do Česka, do Československa a Celníci se to nějak vlastně stopovalo. No, on se to k němu vůbec nedostalo a on byl naštvaný na Douglase, že mu někde vyprávil, že by to mohl dělat a pak nic nepošle a Douglas byl zase na něj naštvaný. Myslím, že to říkám správně, doufám, že, že, se ani neozve na takovouhle nabídku a pak vlastně ubil několik let a dělali to, jako znova se to rozhodli dělat, nebo tehdy to nedrealizovali a pak jako znovu do toho šlápli. No a on snad jel prostě z New Yorku do Los Angeles, kde vyprávěl, což se vůbec nedělalo, že nikdo nechtěl říct svoji tezi, dokud jim není něco zaplaceno. A on jak byl zvyklý, tady prostě si všechno nějak, že musí, jak by to pojel? musí vydobit, tak tam jako odprezentoval prostě s tím východoevropským přízvukem silným a to. Já jsem byl na takovým jeho vyprávění totiž v New Yorku v MoMA a v muzeu a tam jsem překládal jednomu českému štábu, který točil dokument o něm to bylo super, tam si to vyprávěli oba, ten Michael Douglas a, a Forman, tak je to jako obrovská inspirace samozřejmě. No a když bys měl říct uh, svého oblíbeného režiséra nebo já nevím, pár z těch filmů, který máš jako rád, třeba nějaký i komerčně známý, úspěšný a třeba i ty, co se, co se o nich moc neví a jsou jako super. Hele, um, já mám rád Sema Mendéze který dělal Road to Perdition, uh, Americká krása. Unikový východ. No, no, no. To je skvělý. Východ, to je fakt skvělý ale film. A tady DiCaprio, Skate se mm. potkali, Kate že výsled. jo? V jiných rolích teda úplně. No, jasně, to super. Pak mám rád uh, Giuseppe Tornatore, italský režisér, ten dělal třeba, nevím, jak to je český, ale myslím, Bio Rai, takový o počátcích mm. kina. A, a různý věci dělal, nejvyšší nabídka, skvělý film od něj taky se tady hodně hrá v um, Mám rád film uh, Věčný svět neposkorněné mysli. Miluju Byli Billy je, Elliot. Billy Fight Eli Club. Billy Elliot, byli Elliot je o tom baleťákovi, víš? No, jasně. A Věčný svět tam hraje Jim Carrey? Jim Carrey a Kate Winslet. <laughs> to jsou ale pěkný, to jsou ale pěkný typy, čeče. Jsou, jako Věčný svět je podle mě nejlepší film o lásce vlastně. Jako nejlíp to vyjádřen. To jsou fakt super, to jsem, já jsem si to jsem poznamenal, protože uh, jak je dneska těch filmů hodně, okay. tak ho uh, jo, pustíme si nějaký film, máme na to náladu, jenom a ty no co? a který, co? No přesně, musíš si dělat ten watchlist, prostě, psát no. si to, jinak, jinak prostě... Strávíš pak tři čtvrtě hodiny výběrem filmu a nakonec si vybereš ten, který má pod hodinu a půl, abyste se trošku vyspali. To je prostě průšvih hroznej. Já jsem teda dneska nemohl spát s takže jsem asi kolem jedné hodiny ráno mě tak jako napadlo, jo, hraju na PlayStationu Ghost of Tsushima, jsem si prostě pořídil, abych se trošku jako odreagoval, abych jako nemusel práci. <laughs> co to je. To je, je to o takovém nějakém samurajovi, který prostě chce zachránit před mongolskou invazí svého prostě. Pána, jo, nebo tak. Okay. No a tak si říkám, ty bláho, když ty, tak já si pustím Sedm samurajů. Kurosawa, že jo, to je prostě mm -hmm. opěvovaný uh, japonský režisér. A teď jsem si jakoby pustil a říkám, ty vole, to je, to je v podstatě sedm statečných, že jo? No, a je to sedm A teď nějak jsem se úplně náhodou, protože jsem to vyhledával pod sedmičkou, tak mi to nabídlo hnedka po tím jako i těch sedm statečných. A pak tam vidím sedm statečných 1960 a vidím sedm statečných 2008 nebo 18 a já. A teď jsem, hele, teď, teď mi na hlavu pro, pro, proletěla taková jako myšlenka. Je to, natočil to režisér, který je autorem Training Day, což je vynikající film s Washingtonem, myslím, že za něj dostali je Oscara. Mm -hmm. A hraje tam Denzel Washington, hraje jako kdyby toho, uh, toho plešouna. A je to zase to samé, prostě jdou zachránit nějaký vesničany, dávají dokupy prostě sedm drsňáků, který jako jsou ochotní jít proti přesile. Ale sedm statečných je tak dobrý film, Bronson, že už celá, celá ta plejáda těch, těch, těch starých amerických herců. Já si říkám si, proč kohokoliv napadne udělat remake tohletoho filmu, když začínáš prostě v podstatě s negativním skóre, protože jenom se vyrovnat tomu filmu je vlastně skoro takovýhle klasice je skoro jako nemožný, jak kdyby chtěl, já nevím, přetočit Kristiána. Ty jo, byl bys dobrý Kristián? <laughs> nevím. nevím, tak oni ty remake jsou jako těžký, protože je vlastně reálně ty filmy, kdyby se natočily dneska, ty staré filmy, a měly by stejný záběrování, stejný tempo, stejnou kvalitu zvuku, tak, se na to dneska nikdo nedívá. je a to bude, pomalý, to A pravda. bude to působit jak poloamatérský, já nevím, ty jsou nějaký české filmy, nebudu jmenovat, ale prostě, kteří vlastně nemají třeba to technické ani zvládnutý, že jo, jsou to vlastně řemeslně nedodělané filmy a najednou tyhle jsou vlastně z dnešního pohledu jako řemeslně tak jako nějak daný na půl, ale my to tak nesoudíme. Ono to má tu poetiku té doby, má to takový hmm. měkčí zvuk i v té hudbě, že jo? A, jako, a, má to tu poetiku a ty remakey vlastně to nikdy nemůžou mít, nikdy nemůžou mít, takže to soudíš jako nově a navíc tam nedostaneš tu atmosféru. Myslím, že to je vlastně hrozně těžký úkol pro režiséra, ale to jsou většinou producentský počiny, že jo? Jako oni to chtějí dělat hlavně a někoho si na to teda nakonec najmou hmm. a myslím, že se moc nedaří ty, jako i když hm, třeba jak se to jmenuje, s tím Bradley Cooperem a Star is Born, mm -hmm. tak to si myslím, že je skvělý třeba. Jo, takhle, mně se, mě se líbí, že si řeknu, hele, tak je to jako komerční věc, a i tak je to dobrý. No. Proto mám rád třeba Jirku dělka, jo, na, na těch českých poměrech si řeknu, hele, to je hodně komerční, jde tomu hodně naproti, ale zároveň mě to jako neurazí a líbí se mi to. Ne, to je jasný, já jakoby doufám, že to nevyznělo, že mám něco proti komerčním filmům, protože hm, nemám, já uh, třeba jako herec podle mě vlastně trpím nejvíc tím, že jsem dělal buď fakt to těžký umění, to obrovský umění, ty arthouseový filmy, anebo ty... A to jsou cel... který jenom tak možná bychom dali... A nevím, Děti noci, Vlk z Vinohrad... Kolet možná, věď? Um... Kolet ještě je takový ten střed, o kterém chci teď mluvit, jo, ještě, ale uh, um, nevím, čtyři slunce, a uh, hra... Uh, co si myslím, jako, že je můj nejzajímavější film, co jsem kdy dělal. A tak, jako nějaký takýhle filmy. To se a... málo ví, že se hrál s Mikem, Douglasem v hře. <laughs> A, um, a, vlastně, co mi ale chybí vlastně, je to, co podle mě má být ta páteř kinematografie. A to má být jako všech. No má, co to je? Má být. Jako, ale já bych rád, aby to tak bylo vlastně. Jo, že by kvalitní divácký filmy. Takže prostě... Právě věčný svět neposkorně nemyslí. <coughs> Byli Eliot, vlastně takový to úplně to, nebo u nás, A musíme si pomáhat, podle mě. Já si myslím, že nejlepší český film za posledních 30 let a, a nebo Kolia a tady ty prostě, já vím že jsou trošku už starší, ale prostě tohodle typu, aby to prostě mělo nějakou kvalitu řemeslnou, vypovídající a přitom to bylo ohromně divácký, aby prostě na to mohli jít mm. kámoši uh, a pak jít na pivo se opít. A no nebo, ale to právě, čeho mám pod, jako pro mě, moje osobní preference je, že jsou to skvělý filmy, ale vlastně nechci na ně jít a nešel bych na ně. Jsem rád, že jsem je viděl, mám z toho ten pocit a jednou a stačilo, protože já chci na konci toho filmu jít právě s těma kámošema na to pivo. Jo, a, vidět, no. víš co, A vidět právě, jako musíme si pomáhat s tou pointou, vole, vidět koliu, taky to je vlastně jako dost smutný, dost poučný. No, spíš bych se chtěl vlastně... Zeptám to... se jinak. Zkusil jsi to někdy? Podle mě ne, protože v tu dobu, kdy vyšly tyhle filmy, tak jsi byl ještě, ještě uh, bábetko a vlastně dneska akorát do toho výběru nejdeme. Ale já třeba nevidím nic, jako naopak vlastně mám pocit, že skoro líp. Já vidím jako nějaký fakt film. Dobře, můžeš jít, může jít na Bohemian Rhapsody, což je taková limča, hmm. velmi dobře udělaná, jasně. A pak s tou limčou jako pokračovat ten večer. Ale chápu, že je třeba hrozně těžký jít na něco úplně hlubokého, takový ty někdy festivalový film, no, hmm. který to jdou takhle a fakt je to takový to, je tam hodně intelektu a, ho, a hodně jakoby, neotřelých emocí, bych řekl, mimo ty základní emoce, které všichni jako máme rádi, strach, láska, napětí, něco takového, tak tam jsou nějaký třeba trošku ještě jiný. Tak chápu, to je těžký, ale takový ty jako jasný, jo, kdy prostě, nevím, kdyby šel na hrabě Monte Cristo a bylo tam základní věci, které milujeme, náprava, pravda vítězí a, a vybojová, prokopání se skrze zdi na svobodu, mm -hmm. Ty, já bych teda na tu Friday Night s vlastně neměl ten problém. Ale já mám pocit, že to je jenom nějaký divácký stereotyp, který teď se nastavil, zasekl a lidi nechtějí ten mini krůček udělat, protože si myslím, že, že vlastně ta noc je jako snad ještě lepší. Nebo nevím, jak ty to máš. Já třeba mám to, že když mám pocit, že jsem, kdybych se furt flákal a furt byl nadovolený, tak pak jako pít s kamarádama mě nezajímá. Ale ve chvíli, kdy uděláš jako něco a uděláš práci, která tě strašně bavila, a jdeš se bavit, já si to užiju víc. Ale je to jenom můj dojem, jo. Ale já si myslím, že takhle se to chová, že že, že to jo, tak prostě jo. je. No. Budu, na tím, budu na tím asi chvilinku přemýšlet. Asi ta moje reakce vychází z toho, že se mi stává teďka, že skrz... Ty média, které mají tu tendenci servírovat víc těch negativních zpráv jo. místo těch, co okay, se vlastně povedlo, tak potom ještě potom na tom celém dni, kdy jsi takové utahaný a prostě komunikuje na tebe všechno a ty jsi prostě přesycený, tak jít na těžký film i s těžkým koncem, takový je vlastně věc, který já se vystavovat nechci a možná je to přezíravý, protože by to mohl být fajn zážitek. Jo, my jsme, jako jsme se asi bavit konkrétně, mm. protože ta, ta, ta hranice je nějaká pohybliváž pohyblivá, že v tom. Ale děkujeme, rozhodně děkujeme za typy, to jsou, to jsou fajn, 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 filmy. No tak jo, tak dámy a pánové, ty vole Jirko, kurva, ty jdeš pozdě na tu schůzku. Kolik je? Ty vole, tři čtvrtě na devět. Ne! <laughs> ne! ne. Ne, ne, ne. Uh, no. Sorry. Tak já vyrážím. No, tak, tak ale tak řekni ještě něco závěrem. Řekni nám to, to, to s tím, řekni Kolmana, tak to, že tě to nezajímá. Ježiši, tak to. Je, když je, když je, víte, já jsem věděl, líbilo. proč jsem se ti vyhybal tak. Víte, co hovrou. by se mi líbilo, kdybych měl prostě doma, doma jako by v kleci Jirku Mádla a prostě a jenom viděl, viděl jsi Kingsmana? Viděl. Tak v tom Kingsmanovi, jak to má ta ženská toho Eltona Johna na řetězu. Mm -hmm. Víš, a takhle já bych chtěl mít Jirku Mádla na řetězu doma a vždycky by řekl, Jirko, dělej. Řekni Kolmana <laughs> z té třídy. Udělej, Jirko, udělej transformátor. Jirko, řekni to, mě to nezajímá. Já to nepotřebuju vědět. Řekni to ty já robí, já už pak jako k tobě nikdy nepřijdu, jo. to prostě nejde. Žijem já už na... sebou ani tím autem nepojedu. Ty chceš svý ještě? Mám tě hodit? Hodíš mě? To snad. Ne. No. Tak super. Kde to je? Tak pojedu s tobou. Je to u um, Karlova náměstí. Ty ještě je to v Praze, ještě to je v centru. No <laughs> dobrý, jak já tě hodit. Tak <laughs> to ne, řekni, bylo to fajn, děkuju. řekni díku. to. A co mám říct? No to s tím, že tě to nezajímá. A že to nepotřebuješ vědět. Když to říkáš v tom Gimplu, ty si nepamatuješ všechny svoje texty. Nepamatuju a mi za to platí, Kubo ty vole. Báro, nemáš u sebe kilo? No tak no, nic. No prý. tak dámy a pánové, tohle to byl... Kilo, ty vole. Tohle to byl Jirka Mádl, herec, spisovatel, člen Evropské kulturní akademie. Filmové. Filmové a režisér, a kolega Miloše Formana a hokejista. A už není panic. Něco závěrem, co by si chtěl zkázat našim divákům. Um, přečtěte si um, knížku Přitažlivost Planety Krypton, hlavně abyste si ověřili, že to úsloví, který tady uh, Jaromír používá, takže prostě tam není a um, hlavně doufám, že se vám bude líbit, protože já si myslím, že to je dobrý. Nechtěl bych si vytvořit znovu duo Kotek Mádl? S tebou? Tak na naskránu. Je to neuvěřitelné, ale šest z vás dokoukalo tenhle ten podcast do konce. A jestli chcete něco navíc, na Hero Hero pro vás máme tyto bonusy. A kolik těch dětí tak jako plánuje Mádlův klan? Když jsi tak chytrý, jak to řekni? Tam je dobrý, že máte stejnou slovní zásobu. Dobře, já jsem se teď nějak začal hodně zajímat o zdravou výživu. Nevypadáš. <koh> já proto dobrý. říkám, že my dva jsme se, nebo nejenom my dva, že jsme se prostě narodili v té nejlepší možné době, že máme to v obojí. No jakože, jakým způsobem se kastovali lidi. Jo, že když třeba někdo měl opravdu na stole 71 desítku, což byla taková s tím výklopem, že se to jako takhle botočil a on tš, vystřelil. Uh -huh. To měli fakt podnikatele. Byl to krásný zelený telefon. Jo, jo, pamatuju. pamatuju. Byl to totální styl. Hmm. Dobrý den, prosím vás, je tam Marika? A, no jasně, a kdo jste? Já jsem spolužák, já volám kvůli něčemu ve škole. A co třeba, je to 100 000? 10? Je. je to víc mý? To ti nebudu přece říkat. Teď je to jednoduše dávno promlčený ty, ty smlouvo jedna. Jakoby na střeše bylo pro mě hodně důležitý v tom, že já jsem to psal na té škole v New Yorku. Co by se asi mě honilo hlavou, kdybych se dneska vyspal s nějakou učitelkou,